Takže what's up lidi, vítejte u vlastně druhého videa na tomto kanále. Jenomže to první video bylo jak se trošku trapné a no nevím, moc se mi nelíbilo. No a dneska tady budeme dělat kraviny společně s Kubou, který to video natočil, že? No prostě nic. Budeme tady dělat kraviny takový menší. Doufám, že se vám to bude líbit, takže dávejte lajky, odběry a no prostě snažte se nějak prostě dívejte se na ty videa, co tam budou na tom kanále, protože snad těch bude víc než to jedno. Nebo dvě vlastně. Takže doufám, že se vám to bude líbit. To je zdrapný. A dneska bychom si teďka mohli dát přestřelku s nějakým policajtem, takže jak ho rozlobíme, kopneme ho mezi nohy, to je dobrý nápad. To je hrozný, to mě vždycky dostane tady to, no už mám jednu hvězdičku. No a co s tím teda, teďka nadále, no, už po nás jdou. Tak to bychom měli. Ale my teď nechceme moc dělat rozluch v té policii, protože přece jenom v Saints Row 3, když si to tady nikdo nepoznal. Když tak, možná, že vám odkaz dáme do popisku videa, že jo? Možná. Asi spíš ne. Ale to je jedno. Že to si prostě musíte každý znát tady to. Každý, kdo hraje nějaký hry vůbec, tak to musí znát tady to. To prostě neexistuje. Nějakou káru starou. Vlastně jo. Něco si ten kamion. Jo, cejte si tam. Čukcejte. Kde seš? Čuk! To mi fakt baví tady to. No nic, a my jsme vám dneska chtěli teda ještě taky ukázat nějaký hodně ujetý zbraně, co jsou tady. To je teda, to jsou takový zbraně, že vám to, takže to prostě, já vám to ukážu ty zbraně, jsou opravdu hrozný. Když dáte táp, tak si vlastně jako vysunete telefon. No, prostě najdete to tam, když si vlastně dáte takhle bonusy, cheaty, tady si dáte, můžete si dát přidat cheat, hratelnost, vozidla, zbraně, tady mám pár zbraní, ale no nic, prostě pak si dáte zlatou zbraň, tam si dáte nějaký ty a prostě dáte si tam svět a tam už to všechno to budete mít. Takže první zbraň je tady ta laser gun, nevím, jestli to dobře vidíte, ale je to taková zvláštní zbraň, docela dost, nevím, je docela používaná tady v tom. No teď jsou gangstři právě po těch, tyjo, to je dobrý. No takže jakoby slouží to asi něco jako samopal, tady kouknout. Nevím, je to taková zvláštní zbraň. No je to prostě zvláštní zbraň, je to hodně zvláštní zbraň, střílíme ti do zadku, ty dětku jeden. Ale prachy, můžeš si dát taky nějaký. No a další zbraň je teda taková, nevím, jak bych to nazval. Je to taková sonická puška. Takhle nezvím to sonická puška. A to asi je sonická puška. A já vám teďka ukážu, co to umí. Vlastně, když takhle namíříte na nějaké dotyčné auto či předmět, nabijete energii a pak jenom adje. Můžete takhle odhodit docela dost auto. A u lidí to platí samozřejmě nějaký. To je dobrý. Vem si hasiče nějaký, ne? No nic, můžeme si tady, zkusíme si tady schválně dát nějaký úplně ujetý oblek. A pak napište do komentáře, jestli to byl opravdu ujetý oblek, nebo až to ušlo. Ale já myslím, že to asi bude opravdu ujetý oblek. Tak, zkusíme si schválně dát hlavu. A dáme si čepice. Zase buzeruju. Hlava. Čepice. To je dobrý. A teď dokonce i s heavym. Dáme si heavyho. Nedáme si tady toho. Nebo si dáme heavyho. Nedáme si tady to je dobrý. Ne, tady to je dobrý opravdu. To je dobrý, koupit, enter, tak. Oddej z odporu, potvrdit. Tak, a teď si můžete všimnout, že pro ty, co hrají TF-ko, máme tady hlavu, nevím, jak se přesně jmenuje, myslím, že Spy. Tak máte hlavu Spye. Nevím, jestli to je dobře vidět, ale no to je vidět. No jsou tam, já to vím. Jinak, kdyby vás zajímalo, co tady používám za zbraně, tak teda většina jich je načítovaných, ale občas máme nějaký zmise, takže si vás nepište tam do komentáře jako hacker, motherfucker, hacker. To tam fakt nepište, jako samozřejmě nějaký jsem si čítl, protože tady to asi jinak nenajdete v Saints Row. Ale tak já myslím, že to jsou docela auto, chcejcký, ne? Proč chcejský auto, ty vole? No, nejsou pěkný. Nejsou